Takže čusí. Tady vaše LPS Fedorka. To je takhle. Já mám teďka ukážu, co prostě taky blbosti děláme, já vám ukážu moji chatu. No spíš vaši. Co děláme? Co děláme? Je naší chatu. Úplně miluji tuto labu, to je strašně super. Tohle to taky a tohle taky. A tohle taky. Na viněnu. Ne, tohle to ne. Že tyhle ty tři vyměňuji. Že vás mám moc ráda, protože mám 4 odběratele. Dobrý den. Že to je super. Takže to je super. Že mám vás moc ráda, moc. Mám vás moc ráda, moc. Zblbý. Se kdy dělají blbosti, nebo se sokejt asi taky. Jo, to je jasný. Na straně 4 tady, třeba. Ne. Tady. Ne. Fuj. Fuj. Super. Krtek. Prostě se vás blbej krtek. Čau. Pověte. No, sedě super. Jsem na stromě, přežila jsem to. Jo, jsem na stromě. Doufám, že tady není policie někde. Já mám svobodu, Miri! Jo, taky si myslím. Já nevím, jak mám jít dolů. Prostě nádhera. Tak tady toho stromu se už nikdy nedotknu. Pavučina, která nejde vidět. Jo, jde vidět. Super. No. Čanžlína, ují! Ne, tak ne, prostě jo, v líně, ne, to nevadí. Zahrabem ho. Jak jste si to vždycky přál. No, tak nic. Mám ho zahrabeného, miláčku. Půjde dělat stranu, ty žížela, nahrabený. Chudáčku. Superská. Jsem tady. Čekaj. Jsem mám to potřebuju. Všechny potřebuju. Už 4 minuty. Máme tady pečepáka od někoho. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a tak dále. A komentář a like a odběr a tak dále. Prostě mějte se pěkně.